lidi, tady Studio Damage, já jsem Kroca 2000 a je tady další díl naší série Dům na stromě a dnes je tady se mnou Bubu. Ahoj. A dneska, jak jsme už minule říkali, se vydáme na další výpravu. V klidu jes. Bez problémů. No, takže jak jsem říkal, dáme se na další výpravu a tentokrát už ale pojedeme s koňma. A budeme hledat ledový biom. No. Nejdřív sklidíme zahrádku ještě a uvaříme si nějaký lektvary. Jo, tak jdem na to. Jestli už teda ta zahrádka vyrostla. Ne úplně. Skoro. To je jedno, to sklidit to můžem. Hele, sklidili jsme skeletona. Já jdu sklidit creepera. Jo. Je? Zabil jsem ho? Jo. Asi jo. Zajímavý. Kdo můžeš? Sklízecí mechanismus v akci. Je, já to nechci sbírat. Tada. A tady už teď jsou pětiny. Samozřejmě, až najdem ten ledový bajon, tady se můžeš kouknout, jak sem přitejkaj. Tady. Jo. Jo, dobrý, prošel. To nevím, jestli jsi to stihnu. A budou v oprech. Co? Zasekli se nám brambory. Protože ten hopr je plný, když se koukneš. Je tam jeden šíp. Jo, ono to zmizeli. Totiž do toho dalšího. Hmm. Chceš no. Luk? Klidně. Máš i šípy? Okej. Tak jo, co jsem mohl čekat, no? Ne, počkej. Tady máš další tři. To by ti mohl střílet ten luk. Tak. To tak bude stačit, ne? No, takže farmu máme, pak tam ještě zasázíme, ale teď se vrhneme ještě do naší laborky a budeme trochu tady, no, jak to říct, hrát si na alchymisty. Třeba. Máš to všechno připravený? Mám, nemám. Ještě tady. Ocem. Tak, šup. Tak. Takže. Vezmeme lahvičky. Chceš taky dělat půlku? Dávej to tam. Budem to dělat na půl. Okay. Až půlku dostaneš od všeho. Tak. Tak jo. Tak. Takže nabereme lahvičku vodu do lahviček. Stačí tři. Tak, máš? Jo. Otevřeme brewing stand, dáme tam lahvičky. Hej, on je nějaký jiný. Máš, Pavel? Co? Já proto asi budu muset dojít pro ty blazerody, co? Rip, tam musí být blazerody? Jo. Yeah. To je nový. Ano, ty to nevíš? Ne. Tak já mezi tím zasadím ještě ty nedrvárty. Dámy a pánové, poučte se z toho. Sledujte moje videa. Tohle je novinka z 1.9. No. Já jsem naposledy vařil lektvary v 1.6. Já to vám rovnou všechno. No, necháme to tady v té truhle. Kde je úplně všechno. Od Iron Ingotu po enchantovací knížky. Všechno, co by se mohlo i nemohlo hodit. Přesně tak. Třeba ty kosti. Jak jsem říkal, že už nemáme bone meal. Tak je tady 30 kostí. Hm. Tak jo. Dej mi půlku. Děkuji. Jednu předělej na prach. Budeme vařit víckrát, to je jedno. No tak zase, může se to hodit na nic jiného ještě. Takže tam hodíme nedrvárt a jeden blaze powder. Tak. Jo, on možná bude stačit jenom jeden teda. On bude, no. A on ti to vytvoří stejně dva. Jasně, ono to tam bude, vydrží asi díl. To tak. Nějak na 20, to ještě nic. Jo? No.
Je to běžný lektvar s žádnými účinky. Awkward potion, no effects. Tak, teď dáme cukr. Samozřejmě lektvar musí chutnat, takže mu přidáme chuť cukrem. Protože kdo by neměl rád bombony? Teď jsem asi něco udělal. Teď si nejsem jistý, jo? A je. Tady máš dva glowstony. A hoď je tam. A uvidíme, co to udělá. Jeden tam hoď, že? No jasně. Buď to udělá speed na 8 minut, anebo to udělá dvojkovej. A nebo na minutu a půl. A minutu a půl. Dvojkovej na minutu a půl. Nejsem si jistý, já myslím, že tam měl být redstone. Speed 2 na minutu a půl, rip. Tak to se nepovedlo. Nevadí, ale že jste to vy, my to vememe já znova. Já skučím ještě pro redstone. Já. Tak chvilku vydrž. A tím si taky nejsem jistý, jako. Jo, redstone to je určitě. Mám tam... Tak možná udělej další a ty z těch nethervartů. Nevím, máš dostatek těch lahviček? Jo. Já mám dalších 7 asi. Já mám ještě 5 jako volných. A to jsem no tak si vem 6, ale. Redstone, už běžím. U mě už se to vaří. Ještě jsem chtěl k tomu speedu tam dát ten... ten bouchací, ten prášek. Gunpowder. Tak co jsi tam uvařil ty kon, awkward, tak tam hoď zase cukr. Jasně. Když tak dáš mi ty. Ty lahvičky? Mhm. Máš. Samozřejmě to musíme zajíst. Jo, já si myslím, že mi jako napustíš vodou a to je jedno. Balíček je povinná výbava. Přesně tak. Měl by být v každé skřínce. Oh, achievement. Ty jsi malý chemik. Tak jo, počkej, a nedá se k tomu ještě přidat redstone, že by to bylo tyko na díl? Nope, škoda. Tak. Ty jsi to udělal vrhací? Mhm. Okay. Tak, teďkon tam dám cukr. Tadyhle máš lektvar svěžnosti na 3 minuty, v tomhle levém. Tak tam dáme redstone. Hop. Vaří to? Vaří jo, to. Vaří. Tak si sem hoď ještě ty dvojkový tvoje a uděláme z toho taky ty. Splash poušny. Up tam, je tam gunpowder. Tak, tadyhle dáme taky redstone. Jo. A gunpowderem, no. No, hezky nám to tu bubla. Něco dobublalo. Jo, tady. Prahací lektary svěžnost beru. Tak já si vyložím svůj invertář. Tak. Loď teda nebereme, jo, že jedem s koňma. Jo, pojedeme s koňma. Lahvičku tady nechám. A úplně ideální by bylo najít slime. Pak bychom mohli v budoucnu brát i ty lodě. Tak jo. Takže máme 9 lektvarů. Hej, ty jsi mi to ukrad. Já jsem všechny sebral. Chuj. Dej mi tu osmičkovou, tu vrhací, 2, 3. Teď máme každý 6. Kde seš? Tak jsem. Takže jsi osmičkovou, jo? No, 3 mi dej. Šup. Tak. Funguje to na tom? Na koni? Nevím. Zjistíme. Tak, hodíme na sebe i na koně. Hodíme teďkon asi ten dvojkovej. Jo, tak počkej, vyvez koně. Nebo zkusíme jenom jeden, když jsme takhle dva, postavíme se takhle vedle sebe. Tak vydrž, já to hodím, jo? Jo. Je to on, jo, dvojkovej. Plesk. Dostal jsi to taky? Jo, mám. Tak jedem.
Směr jo, sever? Jo, asi to jede rychlejc. Je tohle sever? Jsi jo, to jistý? Je sever. Já beru, že je to jich. Ne, já si myslím, že to je sever. Ne, F3. Vážně, to je jich. F3? Píču. Kecáš. Vážně? To se stává. Počkej. Myslím, že to je fakt, to je sever. Vážně. Máš to někde napsaný, že to je jich? Ne. Tak vidíš, tak je to sever. Tak, jedem. Proč jedeš dolem? Nevím, protože nechci, aby se můj aby se mýmu komuňovi něco stalo. Tak. Aha. A proč jsme vyrazili v noci? Protože jsme retardi. Jau! Jedeš za mnou? Jo. Dobrý. Hej, a my fakt možná jedem na jich. Vydrž? Já ti to říkám, a hlavně já jsem přišel ospít teda. Bacha, creeper, creeper! To máš říkat dřív. Jedeme na jich. Tak opačně. Idiot. Promiň, já jsem si jenom trošku spletl strany. Ale jako kdybych ti to neříkal. Nevíš, ono možná jsem tak nějak zapomněl, že to jsme tady byli. Tak šup. Jinak já už ten speed nemám, jo. O, ten můj kůň nějak chcípá trošku. Tak. To bude tím creeperem. Jedeš za mnou? No víceméně, já říkám, nemám speed. A taky ne. Mě ho sebral totiž blbec ten skeleton. Jak to? Utíká ti kůň? No, já jsem na něm. Takže buď. Tobě taky. Zajímavý. Se sedni. Hop. Dobrý, jdeš tady. A tentokrát vedu výpravu já. Cestovali a došli jsme k závěru, že tohle nikam nebude. Protože tam oko dohlédne samé moře. Chceme přímo na sever. My jsme právě minule jsme prozkoumávali víc jich, takže teďka jsme chtěli sever. Problém je, že tady vůbec nic není. Tady prostě tež moře. Takže jsme se rozhodli, že uděláme to, co u Aquamarine paláce. Prostě tady ty koně zakopem. Já mám hlínu, myslím. Ne, nemám. Aha. Já dělám díru. Okej, proč díru? Proč ne? Co je trošku problém, že nemám dřevo? Já jo. Jdi připraven. I krafták mám. Tak vykrafti lodičky. Šup do věznice. Co? Já se kraftěji lodě. Blbě. Jo, dobrý, už vím. Já jsem strašně dlouho nekraftil loď. Dvakrát kůň kraft zaparkován. Mají i střechu. A zase bychom je našli. Ty je vraždíš. Ty debile. Ty vole, tam je ta. Počkej. Uf. Ne, ještě furt ne. Ne, dobrý, už. Ty jsi je málem zabil, ty debile. Sorry, mami. To je. Já jsem zapomněl, že tam je ta díra, víš? Pracuju s imbecil. Já jsem zapomněl, že tam je trošku ta díra. Já jsem ji chtěl zadělat a zapomněl jsem na to. Co děláš teď, prosím? Se kouknout, jestli žijou. Žijou, když jsem tam tykom byl, ty. A už asi zase zabíjíš, víš? Ne, to zabijím sebe. No, ten tvůj to málem nedal. Kdybych tam nedal ten blok... Já už jsem měl vykoupanou hlínu. Já.
Tady. To by jim bylo platný. Abych jí tam dal, víš. To by jim bylo platný. Hm. Takže nastavíme si tady dům. Máme... Já jsem si obsal souřadnice. To se pak normálně vrátíme. Tady máš jednu loď. Co když se rozbije? Tady se nerozbije už. Jo, jsi si jistý? Jo. Jedem? Hej, ona mi užijí. Dobrý. Nechceš si dát ještě splash potion, když jsme tady u kraje? Jo. Teď házíš ty. Dobře. Mám. Jedem? Ty vole, to je neovladatelný. Tak, a jedem. Rozšelte to a nebojte se deriflovat, ty vole! Tak to jsem nečekal. Co pak jsi tam našel zombíka, viď? Kdyby jedno, tři. Tři na jedný střeše. Hej, tady se něco smálo. Jo, to byla asi ta vyčka. Ona má, jo, to víš, že ho vidím. Víš, kde je za tebou? Týpe! Jo, ale jde ke mně. Ještě, že to nedělá ty díry. Jdem dál. Nic tady nebylo. Jsi to prohledal všude? Asi jo. Tadyhle ještě dole je barák, hele. Tamhle je pevněna. A je tam přistanem? Sníh? Přistanem, jej. Tudy ale ne. Tak vpravo můžeš klidně taky, to je jedno. Jo. Hej, vidíš to co já? Nope, mám tam tvoji hlavu. Tak kdyby tam nebyla moje hlava, tak bych to viděl. Oh. Tady je led. Tady je led, ale ten se rozbije, když to. Jedu. Když nemáme silk touch, tak ten se rozbije, tenhle. Já vím. Ale tenhle... už by neměl. Jestli jo, tak jsme v prdeli a budeme muset jít enchantovat. Jop, we need silk touch. To si děláš srandu. Home. Ne, set pojď home. Pojď sem. No. Musím ti něco říct. A je to vážně důležitý. Aha. Chcípni! Našli mi náboje! A postavíme si sněhuláka.
Pěšky nebo home? Pěšky. Zase. To tak, nebaví. Teď se teleportuju. Jsem tady. Já ty. Je to určený do té vody, aby jsme se nespálili. Hele, a co koně? No, takže jsme doma. Pro koně se vrátíme pozdějc. A teďkon zkusíme udělat tady tu rychlou dopravu těch itemů. Jdem na to. Chalpič. Jo, těch tady je, ty na nás čekali, tomu říkám přivítání. Já se jdu vyspat. Tak jo. Fajti si dál. Jo. Ona je to hrozná zábava, víš? Já to tady zbožňuju. Já vím. PvPčko v Minecraftu bylo vždycky moje oblíbený. Nechte mě vejt, ty blbec. Jo, ale dobře, fajtíš. Nechceš si jít už lehnout? Ne, proč? Ty svěděj. No hurá. Toto trvalo. Víc toho neodkopáváme. Upadly mi moje cedulky. Já ti tam pak naházím nějaký věci, ale zkoušíme to. Potřeboval bych, kdyby si mi tak nějak přinesl cedulky. Na co? Na to, aby jsme mohli obnovit vodu. Jasně. Takých pár vykraftí. Potřeboval bych nějaký stavební bloky ještě. Nechceš být konkrétnější? To je jedno, kobl. Okay. No tak ten jsem měl u sebe. A co jsi to chtěl? Cedulky. Cedulky. A ten kobl by byl potřeba. Koblu mám stak. To by mělo stačit. Mhm. 3 cedulky. Tačej? 4. Tačej bude 6. Jop. Tak, to mám rád. Radši víc než mý. Kolik ti ho dláš spálit v lávě? Hodně. Ten bazén se hodí. Nech mě. Nebo půjdou cedulky tam dolů. Dej mi to. Tam už nic nestane. Ještě ten kobl. Jo. Tak jsem zvědavý, jak ti to nebude fungovat. Zatím si můžeš naházet do inventáře tu bednu a odstranit jí. To se mi nevejde ani náhodou. To je tvůj problém. Co? Dobře. To chce plán. Ne, to nemůžu pobrat. Tak tu bednu dej sem. Počkej, já zasadím něco. Ne, počkej, ono to možná půjde. Kde je ta bedna? Ještě tadyhle. Ne, potřeba je... Voda dojede sem. Tadyhle bude hopr. Tady jsem bednu, jeden kousek bedny. Přesně to jsem chtěl.
Tak. Chci bednu. Tak. O to se postarej. Až tam dáš tu bednu, to tam dám, no. Proč jsem to udělal takhle, počkej. To si děláš, srandu. Chci bednu. Tak, mám bednu. Můžu to tam naházet? Jop. Předtím se toho zdálo víc. Možná protože to bylo udělané tak, aby se to automaticky stakovalo na ty místa, kam má. A stejně ti to nefungovalo. Fungovalo. Nefungovalo. Fungovalo. Ne. Jenom to nevíš. Fungovalo. Jsem si jistý, že ne. A teď, jak to má fungovat s tím ledem? Uvidíš. Voda to nastartuje a ono to pak pofrčí? No. Dobře, to chci vidět. Tak. Vodička. Teče. Přesně tam, kam má. To písmenko tam můžeš nechat. Tak jo, rozházel jsem tady nějaký semínka. Na test. Tak vidíš, zakryjeme to těma slebama. To nemusíš, ať je to vidět. Ok. Tak jo, můžem? No počkej, já tam vyhodím ještě třeba ten kobl tadyhle. Už to ty je. Tak. Ještě tadyhle takhle naházím kobl. Stačí, už to. Jsem puntíčkář, musím to vyzkoušet. Ne, dělej. Opa! A funguje to. To všechno, nikde to nevisí? Nevím. Ne, vypadá to, že ne. Já se kouknu sám. Visí to v oprech. Nediv se. Padá to do té česty? Ne, drž, už jo. Proč to do ní nepadalo? Se hop. Jo, aha. No, tak to by bylo pro tenhle díl všechno. No, bylo to docela dost. A my se tady s vámi loučíme. A jsme připraveni na nový sklad. Přesně tak. Takže zatím čau. Ahoj.